Je jedno, jak si vaše dítě rádo hraje. Megablocks. Zábavný sběrač kostek. Užijte se legraci při tahání, sbírání i stavění. Kamkoliv představivost vaše děti zavede. Zábavný sběrač kostek. S ním je zábava po hraní i uklízet. Dostání také pytle kostek a stolek pro malé stavitele. Megablocks. Větší stavění. Od Fisher Price.